Borgaš se tváří v tvář vlastnímu osudu postavil na stranu svých přátel. Nyní putují za tajuplným druidem, aby získali odpovědi na své otázky. Sledujete pátý díl kampaně Nový nepřítel. Trpaslíci vás vedou do remízku kousek od města, kde se nachází roubenka patrně toho druida. Kdybyste nevěděli, kde ji hledat, máte pocit, že byste se tam nemohli nikdy vyznat a ani na to trefit. Jo, ten remízek zvenku vypadá, že je v pořádku, že je úplně normální a bez problémů by se dal projít, ale jakmile zajdete hlouběji, tak ta orientace je šílená. I ty máš nějaké zkušenosti se vstupováním, víš, že by ses odsud nevymotal, kdybys chtěl. Nicméně trpaslíci vás spolehlivě dovedou ke dveřím a už prostě bušej. Druide! Přinesli jsme živolu! No, to jsem teda zvědavý. Hele, dveře se odvírají a stojí tam vysoký muž, zahalený v hnědým plášti. Po boku má obrovskýho psa, který na vás kouká. Ty mu vidíš skoro do očí. A tu chvíli, kdy vykoukuje, že jo, tak tyto pasíce se malinko stáhnou. Co vás sem přivádí k tuhle hodinu? Přišli jsme hledat odpovědi. Trpaslíci říkali, že se vyznáš v té nemoci, která se šíří na jihu. Vyznám i nevyznám. Zkoumám ji už tady. No, už to bude asi 2 roky. A pořád jsem nebyl schopný nalézt na ní lék ani žádnou pořádnou odpověď. Za daných okolností a ingrediencí, které jsou tady k sehnání, jsou i mé schopnosti slabé. Slyšel jsi o tom, že ti nakažení zaútočili na zámostí. Málem dobili celé město. Dneska. Víš, že mi je to jedno? To, co mám umřít, umře. A život se bude točit dál. Přece je to jenom kolbý života. Když jsme u toho, nejste trochu unavení. Nechcete si odpočinout. Je vás tady teda trošku hodně na mojí malou chýši. Ale koukám, že tady vás z vašich kolegů jsou docela domláceni. Odpočinek by... A což se zvednu a... Vemu něco ze sklenice, podám jim takhle sklenice, jak Borgašovi, tak tomu kapitánovi. Z těch sklenic se líne takový zelený opar. Opatrně, třeba je to jed. Možná ti to připomene domovinu, možná trochu medoviny. Nemusíš se toho bát. Co myslíš? Rozhodně ti to mám. Kdybych tě chtěl zabít, tak už tě zabiju dál. Víš, že ten kapitán to vezme a... A jede. Odpočinek by přišel vhod. Musíme se na chvíli uklidnit. Okay. Ale jestli mu to ublíží, tak to bude zlý. Jo? Pro mě nebo pro tebe? To rozhodně pro... Zbuděl na to psa. No, stoupnu za Borgaše. Rozhodně pro někoho by to zlý mohl být mohlo. Jo, to určitě. Tady Brit je hodně ostrý, když se násere. No. Hezký medvídek. Pojďme se uklidnit. Nedělejme si hned nepřátele. Dostali jsme 2 šálky čaje a hned se vztekáme. Už dneska bylo bojování dost. Co myslíte? Určitě, já jsem pro. Já jsem to vypil, co to tady udělal? V tuhle chvíli si doplň 2 životy a po 2 se ti budou doplňovat každých 10 minut. Maximálních. Až do maxima 8. Máš pocit, když to s tebou stejká, že tebou prochází teplo. Je to vloženě bylinný a asi alkoholický samozřejmě, ale vypadá to, že je to zdravý. Je to tam nechutný, není to moc dobrý, ale ten alkoholový odér ti to připomíná pro tu domovinu trochu, takže to zvládneš. OK, děkuji ti, druhé. Rádo se stalo. Tak já se omlouvám, že jsem tě vyrušil. Povídej.
Sešli jsme se zeptat na několik otázek. Trpaslíci říkají, že potřebuješ mou krev. Já ji nepotřebuji. Já ne. Oni ano. Proč? Říkali, že ti jich jsou přinést. Co vám řekli oni? Ne mnoho. A pak se hned chtěli rvát. Však znáš trpaslíky. Trpaslíci. Zarostli s krčci s fousama až po zem a nevidí si na vlastní kotní. Tak malý herní. Hele, hele, chlapče, teda jako nechci ti do toho skákat, ale to se mi asi nelíbí. Tak ale... Už minule jsem ti řekl, se smradem jako ty se bavit víc nehodlám. Smrdí tvůj negativní odér, kam se podívám. A vůbec na tomhle světě bys neměl co dělat. Klídek, klídek, už jsme dneska tady jako měli náročný jako chvíle. Co třeba, kdybychom si jako v klidu sedli a všichni si tady dali trochu toho dobrýho čaje, že jo? Já se jako nechci rvát zase, ale proč dneska všichni uráží trpaslíky? Že jo? Ty drž hubu. I trpaslíky. Tak je pak urážení. Ty, na rozdíl od něho, máš aspoň šlechetnou krev. Cítím z tebe prostě nějaký něco správného. Smrdí vyhnánstvím, druide, to říkám. Třeba jo, ale i ten, co i ten, co byl vyhnán, může zachránit prdel takovým smradou, jako seš ty. Tady se mi nelíbí. Tak běž ven. Za to tě mám docela rád, ale... Můžeš klidně odejít. Aspoň zbyde víc vzduchu pro nás. Někam nejde. A tebe poprosím taky, kdybys mohl odejít. Já? Zbytečně moc mluvíš. A... To není pravda! Nic proti tobě. Ale zbytečně moc mluvíš a rušíš tady kruhy. Tady je místo pohody, klidu a míru. Co? A každé další takovéhle slovo jenom ruší vlny. Tak cokoliv to, se tvoji kamarádi chtějí dozvědět, ty jim snižuješ jenom šance. Co? Klid. No ale, klid. Co bych neudělal pro svý kamarády, když je to pro věc, mimochodem, nemáš trochu ještě toho vašeho trpasličího špiritusu? Mám, ale zapije tě to. Poděle, jdem to zkusit. My máme venku tady s kamarádem nějaký věci a budeme hlídat, kdyby šli kolem nějaký ty zlý potvory, co? Poděle, vyzkoušíme, já už zvládnu kde co. Víš se nadýchat ven, prosím. Předpokládám, že i zbytek trpasličů krom Borgaše půjde asi ven. Tak, já jdu ven. Jenom protože tady máš ty zatracený zrůdy. Jinak bychom ti to tady vybílili, kdybychom... Až tím z Rudy. Jsou to stejný děti přírody jako ty. I když ty jsi spíš takový nepovedený dítě, ale každý jsme nějaký. My chceme svoje odpovědi, druide. Pokládal jsi špatnou otázku. Řekl jsem ti to. Vrátíme se. Vrátíme se. A odcházím. Dej si, co chceš. Dobrá. Tak, nyní jsme v klidu. Klad své otázky. Ale pro ně se zeptám já, kdo jste. Slušnost káže představit se. Mě říkají Kirel, pocházím z chrámu meče a slova. Přišel jsem hledat odpovědi na svoje otázky, protože, jak už jsem říkal, nemocní napadli živé. Ty je studuješ, víš o nich mnoho. Budeš určitě vědět něco, co by nám mohlo pomoct. A hlavně, 20 z nich prošlo naším městem a vyrazilo dál na sever. Oni umřou. Nemusíš se ani bát. Kam ale míří? Z jakého důvodu tam vyrazili? Na tohle se já ti odpovědět nedokážu. Ale dokážu na to odpovědět, ale... Tahle stvůra, co jste přinesli. Stvůra? O. No, dajme tomu, že je to člověk, ale... Tak trochu prokletý, dal by si říct. Můžeš mu pomoct? Za své 2 roky, ne, bohužel ne. Jak jsem řekl, už 2 roky to studuju, tu nemoc, a chybí mi prostě nějaký kredit. Náhoda však chtěla, možná osud. Jinak jméno mé je Matajus, pocházím ze severu, západu. Z kraju Velkého Dubu. Je to dost daleký z cesty odsaď. Jak už jsem říkal, 2 roky už studuju tu nemoc a bohužel jsem nebyl schopný najít lék. Ale možná to chtěla náhoda, nebo osud. Povedlo se mi najít recept, jestli to tak můžu nazvat, na jeden čaj, jak řekl váš kamarád.
díky kterému jsem schopen na chvíli převzít jejich bariéru a oni můžou zase svobodně mluvit a dýchat. Ale říkám vám na rovinu. Už to dělat nechci a nebudu. Ale ta informace může být klíčová. To je sice pravda, jenomže cena, kterou platím za tohle, za tenhle rituál, je strašně vysoká. Několikrát jsem to provedl a je to čím dál tím horší. Nejde o to, že já přeberu jejich bariéru, já přebírám jejich emoce, jejich strach, jejich bolest. Všechno to utrpení, které oni zažívají. Je to jako kdyby se stopil a nemohl si nadechnout. Dobrá, ale tihle nakažení útočí jednotně. Mají strategii, někdo je vede, někdo jim velí. A těch 20, kteří prošli naším městem a vyrazili na sever, mají něco v plánu. A já se bojím, že to proč něco... Proč si myslíš, že mají něco v plánu? Proč by měli být něco v plánu? Proč jinak by procházeli tím vším? Protože prostě možná jdou. Proč hovnivala tlačí své hovno celý život? A nic z toho nemá ve finále. To ale... Jenom v tom vychová své děti. To ale není nic, co by ohrožovalo celé naše království. To ne, ale co když je to přirozený chod věcí, tak jak má být. Dobrá, jak ty teda víš, že se o ně nemusíme starat a že stejně umřou? Protože po několika pokusech s tím, že čím dál byli, očividně něco za tou bariérou drží při životě a při smyslu. A prostě ta bariéra, kterou mají kolem sebe, je zežírá a zmenší. Je to psychického původu, proto jejich těla vypadají tak dobře. Ale ve finále nakonec stejně podlehnou a umřou prostě jako na jakoukoliv jinou nemoc. Ale oni to ví, že umřou. Oni ví, že oni když to ví, jenom, tak že nic s tím nemůžou udělat. Ale stejně z nějakého důvodu vyráží na sever. Protože ovládá ta bariéra. Jejich mysl a jsme zase je zapečetěna. Proč? To já nevím. On to ví. Možná jo a možná ne. Já si myslím, že to je něco, co my potřebujeme vědět. Je to teď pro nás nepřítel. I když jsou nemocní, i když za to nemůžou. Teď v tuhle chvíli je to náš nepřítel a ohrožuje všechno, co máme. Jestli dobijou zámostí a projdou přes most, už je třeba nikdy nezastavíme. Musíme se dozvědět všechno o tom, co můžeme. Musíte jenom umřít. To je jediné, co musíte. Ano. Chceš něco říct? Mluv možná bude lepší. Musím se trošku sklidnit. Čeká si Matthäus? Matthäus. Těší mě, já jsem Borgáš nosící zabíječi bohů. To, co říkáš, je zajímavé. Ale pro mě, z toho, co jsem viděl, jsou to stále lidi, které někdo ovládá. Nedokážu to vysvětlit, to, co cítím, ale já je... Nechci zabíjet, co to nevinní lidi, tak kteří... Tak v pořádku, proto jsem taky řekl, že z tebe cítím něco správného. Ano, ale... Potvrzuješ jenom moje slova, že uvnitř jsou to živé bytosti. Dobrá, ale ty jsi říkal, že je jedno, jak to dopadne, že ti je to jedno, jestli sem vpadnou, zabijou tady ty lidi. Mě jde i o ty lidi, kteří jsou tady v tom městě, v tom kraji, tady kousek od tebe. Tobě se nemůže nic stát, nebo proč je ti to tak jedno? Protože koloběh života je jednou takový. To, co má umřít, to prostě umře. Ať je to vzpomínaný hovnina, ať je to člověk, trpaslík, velký zlatý drak, to, co má umřít, prostě umře. A jediný způsob, jak nahradit to, co umře, je zase nové semínko. Stejně tak, jako když umírá les. Co uděláš? Vykácíš starý stromy, nemocný, spráchni věny, ty, co mají umřít, a zasadíš nový. Nemůžeš donekonečna zachraňovat to, co zachránit nelze. Normální, každá živá bytost má umřít tak, že umře stářím. Proč by měli umřít za to, že bojují, protože nechtějí, někdo je ovládá, s normálními dalšími lidmi, s námi? To není normální koloběh života. To, přesně to, co říkáš, tak by to být nemělo. To máš pravdu. Ale jak jsem řekl, cena, kterou za to platím, je vysoká. Ta nemoc... na mě působí jinak. Vždycky, když propojím tu bariéru, ta nemoc mě požírá zevnitř. Je požírá zvenčí. A já už takhle dál nemůžu. A můžeš mi zkusit vyhrožovat, jak chceš.
králi. Je tam něco, co bys mohl udělat? S tímhle neuděláš. Fajtva. V životě jsem nic takového ani neviděl. No tak já. Každopádně to nevypadá zdravě. To ani není. Tak jestli to dobře chápu svým trpasličím srdcem. Když se dokážeš spojit tady s tím vždycky člověkem. Vždycky přeberu jejich utrpení. A to utrpení se mi zarývá čím dál tím víc pod kůži. Tohle, co vidíte, je utrpení, stesk, vztek sám o sobě. Je to podstata veškerého utrpení těch lidí. Já tomu rozumím. Ale pokud vlastně říkáš to, že každý má nějaký ten svůj koloběh života, každý prostě jednou umře, každý se narodí. Když je něco špatného, tak se to vykácí, jako stromy, zasadí nové. OK, to je úplně stejně jak s těma nemrtvýma, kteří jsou prokletí. Není teda správně i to, že ty, bohužel takto, dáš svůj život za to, aby si zachránil dalších tisíce lidí? No, že to, že já za to dám život. To vám nezaručí to, že ty lidi zachrání. Nezaručí, ale musíme proti tomu bojovat. I příroda lepší. Kde berete jistotu, že prostě vždycky to bylo na pár vteřin? Není nic jako jistota. A prostě jako nikdy a v ničem. Otázek, jenomže i když to udělám, tak je to prostě pár vteřin. Jaká dotyčný. Je naše jiná možnost? Necháme je jenom tak toulat se po severu, dělat si, zabijete. Co se jim zlíbí? Zabijete. Já nebudu zabíjet nevinné lidi, když nemusím, když je tam možnost lidi toho... Lidi už dávno nejsou lidi, ty lidi jsou takhle zakletí několik let, několik desítek let. Jak bys si chtěl žít, kdyby ses najednou probral po stoletém komatu a celé svět je úplně jinak? Nevím, ale mají mít možnost na to, aby žili ten tvůj koloběh života tak, jak mají. Ne tak, jak jim někdo lidi nakáže. Už dávno. Mluví. Ano, souhlasím s tebou, je to nepřirozený. Ale bohužel já jsem nic neudělal. Ale mohl bys. Řekni mi, jaká je cena, nebo to, co potřebuješ k tomu, aby si dokázal, říká se, že potřebuješ suroviny. K tomu, abys ten lék mohl nějakým způsobem zkoumat, nebo možná něco přišel. Co je to, co potřebuješ? Já nevím. Na lék zatím vůbec nemám ani náznak lék. Ti trpaslíci říkali, že na to, aby si mohl mluvit s tou bytostí, s tím nakaženým, potřebuješ moji krev. Proč? Není to přímo o krvi. Je to o esenci. Esenci čeho? Esence nebes a esence země. Proč si mysleli, že ji dostanou zrovna ode mě? Nevím. Říkal si, že jsi kněz. Očividně v tobě kuluje božská přízeň. To by mohlo znamenat, že tvá krev je to esenci božskou prosycená. To by mohla být esence nebes. Bude to stačit? To záleží na vás. Ale jak jsem řekl, není to jenom o krvi. A já tu cenu platit nechci. Takže jestli nemáte další otázky, prosím vás, odejdete. Já tomu rozumím. Opravdu tomu rozumím, co říkáš. A je mi jasné, že přinášíš oběť pokaždé, když se zeptáš. Ale tohle je důležité. Za posledních 250 let nikdy nezaútočili. A dnes? Málem jsme ztratili město. Padlo Zámostí, málem se dostali na naše území. Já myslím, že kdyby chtěli, tak to město ztratíte. To je ale ještě hrůzostrašnější. Oni mohli, ale nevzali si ho. A teď 20 z nich putuje po severu a dělá Bůh ví co. My potřebujeme vědět, co se tady děje. Musíme. Bohužel. Podívám se na toho vlka, nebo co to je. Působí hruza strašně. Ale je v klidu. Co můžu udělat, abych tě přesvědčil? Dám ti svou krev. Ty nedáš mi. Pokud můžu, přijmu tu kletbu na sebe. Řekni mi, co mám dělat. To není tak jednoduchý, prosím tě. Tak se zase uklidíme. Musíme to vidět. Já vím, že to musíme vidět. Tahle informace je klíčová. Já souhlasím, ale... Za jakou cenu? Jako... Co? Ty jsi druid, ctíš život.
Všechno kolem toho. Víš, kdo je stvořitel. Ten, kdo přišel, kdo celý život vlastně přinesl na tuhle zemi. Zažil jsem klerika, který vyznával jinýho boha než ty. A viděl jsem jeho sílu. Zažil jsem klerika, který vyznával boha kolobrhu života. Který točil kolovratému sudu. A nebyl to zlatý drak, který mě sem přivedl. Všechno, ale co teďka říkáš, je absolutně proti koloběhu života. Tady už nejde o to. Tady jde o to, že prostě jakmile já udělám tu oběd, může mě to zabít. A já tohle tady schovat nehodlám. Ale seš tady z nějakého důvodu. Ty jsi druid, to je poslání. Jenomže jaký bude moje poslání, když tady položím život za nic? Jakmile já umřu, já funguji jako brána. Už to pochopte. Jestli já umřu, tak prostě nic z toho člověka nedostanete. Protože automaticky se ta brána uzavře. Teď to není za nic. Teď je to za spoustu nevinných lidí, kteří jak ty říkáš, mají právo na to si ten svůj život prožít prostě tak, jak chtějí. Ne tak, jak musí. Vy to pořád nechápete. Nebo nechcete pochopit. Když přetrpím veškerou bolest, co mi ta nemoc způsobuje. I když přetrpím veškeré ty nepříznivé vlivy, co mi to způsobuje. Pořád mě to může zabít a jakmile mě to zabije, brána se uzavře a vy se nedovíte ani meky. My se ale nedovíme nikdy nic, pokud my nemáme žádnou jinou možnost momentálně. Já tomu říkám, že v tomhle vám nepomůžu. Ty jsi druid, jsi uživatel lesní magie. Skládal jsi prvopřísahu. Určitě jsi musel skládat, ty víš, o čem mluvím. Je mi to líto, ale vzývám tě. Splň svoji přísahu. Všichni jsme ji skládali. Já to musím vědět. Víš, co to pro tebe znamená? A každý to bude vytýkat. Jestli umřu, tak neumírej. Ponese to se to. Neumírej. Ale musíme to vědět. Je mi to líto, ale jsi tady z nějakého důvodu. Co se děje? Chceš vědět. Je tady jeden způsob. Potřebuju k tomu ale katalyzátor. Ten katalyzátor jsou dvě esence, jak jsem říkal. Esence nebes, esence země. Esence nebes by byla asi ideálně tvoje krev. A země? Jseš to paslík. Na pěs. Nehrabete se na hrub zemi. Úplně se nehrabem, ano. Já pro toho člověka udělám něco jako boutlovou vrbu, kdy se on může vyspovídat. Ale jako každý strom potřebuju větve a potřebuju pevný kořeny. Pocítíte stejný spojení jako já, stejný následek. Jiná cesta není. A záleží jenom na vás, kolik toho chcete vidět a kolik ty krve chcete obětovat. Proto jsem říkal, že ta krev není pro mě. Ta krev je pro vás a pro tu temnotu. Jsem rozhodnutý. Vyzval jsem tě, přijímáš. Připrav rituál. Odpočineme si a dáme se do toho. Já očividně asi taky. Odpočiňte si. Dobrá, odpočinete si. A zatímco druhý teda připravuje potřebný rituál, včetně teda toho živýho omráčeného, kterýho jste získali. Už jsem vyhledovat úplně, když si... Můžeš, pokud to... Jako, chvilku to trvá. Už to nebo? Ale tak lítka to nefunguje, ale... Máme ovazy a já mám lečení a tak dále. Já jsem dostal ten... Dostal ten nápoj. Postupně zvedá. To znamená o půl hodiny později... Půl hodiny? No, tak to jsme tam venku docela nakali. Jo, vy si tam sedíte, jste tam hodně, no. Tam zvenku se ozývá. Ej, Rupek, to je ti dám ještě něco dalšího. To je skvělý. To byste nevěřili, on se normálně zvedl. Říkal, ty mě ale sereš. A rozbil stůl, chápeš? Myslíš ten stůl? No, prostě rozbil stůl, ty vole. Ty něco hlavou se střelil tady to, protektor. No jasný, ty vole. A nebo rozbíval nějak moc věcí poslední dobou? Já nevím, jestli nějaký porouchaný. že jo? Jsi něco nerozbil v té hlavě, co furt mlátí hlavu do ničeho. Buh. A to musí hrozně bolet, ty jsi tam něco nepochopil. Ale my jsme trpaslíci, my rozbíjíme spoustu věcí, ale hlavy a stoly to už je hodně. My máme takový malý pravidlo, který říká, jednou za den můžeš něco rozbít hlavou, ale víckrát ne.
a pak to bolí, že pak se vám to tam porouchá, ne? On je možná ještě trochu víc trpaslík než mě, on porušuje všechno, co se může. Ale to se mě líbí, já když už mám mít za kámaše trpaslíka, tak chci toho nejtrpaslíštějšího trpaslíka, který tady po tom světě chodí. A tak to prostě musí být. Uprek, teď by si měl se svojí lodí přijet k nám do hor, prostě. Jasně, není problém, ty vole, já to vemu skrz, nahodím kolečka, dojedu k vám celou plachetnicí. Čtyřstěžňová, jo, to je pořádný. My ti vykopeme tunel pod horama, ty tam doplaveš. Tak jo. Tam takový bude, tam prostě voda. Zatopíme to prostě, a buď. A no jo. Tam vítr dole, jo. No jasně, bude vít, my uděláme prostředky na vítr. My tam máme ve výstupu a ty přijedeš na vodě a my budeme říkat... Ještě tu vaši no jo, jo. Každopádně z venku se ozývají jako veselý věci a venku se zžírají jako by do něho ty, no. Každopádně půl hodiny později vy jste připravený, ta mrtvola, no mrtvola živola, prokletej, leží na stole a vy všichni stojíte okolo něj. Máme se chytit za ruce. Já vytáhnu obsidiánovou dýku. Ejaj. Misku dřevěnou. Až řekneš, je to na tobě. Kolik se budeš cítit, tolik dostaneš informací. Au? Už jsi unavený trochu. Začínají tě zmáhat brákoty. Opatrně. Je toho víc, než si čekal asi. Já už to zase chcem zacelu. Informace pro tebe, musíš to dorovat. Začínáš být unavený. Já mám víc kvěma. Začínáš se motat. Musíš vyčerpaný, hodně si bojoval. Začínají tě zvládat práha. Tam beru nějaké černé kamínky, hodím to do tým. Zamíchám to. Jo, to musím se hrát. Pozvednu tu misku, tam vidíte takový zelený opar jako lemní sála. Pravcové pramátky. Pomozte mi v téhle těžké době. Přijmě tuhle oběť. Veškeré temnoty znovu mluvit. Ať tady přátelé, kteří jdou do toho se mnou, naleznou odpověď. Plesknu mu po čele, na což já odpadnu. Haló? Slyšíš mě? Hej! Kdo jste? Kde to jsem? Dívej se na mě, slyšíš mě? Pamatuju si... vesnici. Zelenou. Musím to vyposlít. Snaž se, jde. Červené květy. Pršelo. A pak přišla... oblaka. Řekni nám. Trpaslík. Řekni nám, co si pamatuješ úplně poslední? Tohle je jediné, co si pamatuješ. Ne. Pak spoustu času. Temnoty, topení. Jako když člověk klesá pod vodu a nemůže stáhnout. Víte, jaké to je? Musí to být hrozné. Mluv dál. Jak se to stalo? Co se ti stalo? Nevím. A pak mě ty hlasy pořád po mně něco chtěli. Co říkali? Co říkali? Kdo to byl? Říkali, že musíme z řeku, přes kterou se nedá. Kdo to říkal? Říkají mu vazač. A říkal nám, že musíme zautočit, aby ostatní mohli skrz. Proč? Kdo ostatní? Ostatní, co jsou s ním svázaní. Svázaní. Ale proč? Proč Liskers? Aby přinesli... co? Papíry! Jaké papíry? Listiny Imperia Velelase. Znáte ho? Já jo, ne, neznám. Na co potřebujou ty listiny? Aby získali možnosti, přístup. A říkali, že ty listiny má u sebe Viktorien. Přístup kam? Jasno, cpit. Že tu má někde chrám a že my musíme zajistit... přístup k čemu? Aby nikdo nezjistil, že proto jdeme!
Čemu potřebuji přístup? A proto jsme zautočili a zautočíme znovu až spolu zpátky. Až ho zabijou. K čemu chcete ten přístup? Ne. Vy vazač. Vazač, nějaký jiné jméno, někdo? Znáš něco? Viktorian Jaspovský, Imperius Velehlá z listiny. Papír. V chrámu. Slova. Stvořitele. Kam šlo těch, co proto šli? Pro toho Viktoriana. Tužíme. Tužíme? Tužíme. Zrba zlých. Vy jste dobrý. Jeden byl u nás na slavnostech. Moc milej chlap. Hodně vypil. Kdy zaútočíte znova? Opravil nám budku. Moc hezké. Kdy zaútočíte znova? Až se budou vracet! A proč jste se stáhli? Proč jste nedobili město? Protože ještě není čas! Ještě není možné tu řeku přejít! Je plná síly! A to bolí. To tak hrozně bolí už tak dlouho. Potřebuješ ještě něco? Ne. Já. Kam odnesli všechny ty lidi? Kam jste odnesli všechny, které jste unesli? Proč jste je vůbec brali sebou? Nový vazač potřebuje nové lidi. Kde jsou? Ti strhaní nestačí. Kde jsou? Za řekou. Místo, kde padá stříbro. Je to stříbro brát? Nevím nic o žádném takovém místě. A proč jste volali Ruprechta? Aby... Vypadá. Okamžitě k němu docházím a chytám ho za ramena a sesílám lečení obou dvou. Prostě úplně double lečení s obou rukou. Já zkouším taky něco po... Jasně, snažíte se léčit jak jasové, jáblové a tak dále. Já první pomoc prostě. Vypadněte. Běžte. Budeš v pořádku? Běžte pryč. Vypadněte hned! Pomalým krokem odcházíme ke dveřím, nejsi jako tak zády. Já, no, díky druhé. Hodně znám pomohl. Už běžte. Odcházíte ven, zavíráte budku, venku je... Hrzde, kucí. Jsi tam byl nějak dlouho. Ne, jsi tady s klukama tak trošku... Orgaši, ty jsi hrozný frajer. Jak bys říkal? Kdyby ses měl vrátit domů, my tam nemáme takový trpaslík jako si ty. Musíme hned vyrazit do hlavního města. Taky rád, ty jsi taky dobrý. Okamžitě. Sesílám na něho zrušení jedu. Uzdrav otravu. Za tři, to stačí. Okamžitě se probíráš. To ještě potrvá, asi budeš mít krátkou dobu kocovinu. Je to ten prospekt, co mluvil? Ne, to bude zase kdy. Ten, já ho úplně ignoruju. Musíme okamžitě vyrazit. Jdou do chrámu meče a slova, vím, kde je. Souhlasím, veď. A nebyl on náhodou v Závostí, ten váš chrám? Už dávno už odešel. Ten chrám už dávno není hlavní. Musíme okamžitě vyrazit. Už se můžeme zeptat toho druhá naše otázky. Jo, teď je ve skvělé náladě, běžte dovnitř. Máte to připraveno. Když to říkáte vy dva, tak je to dobře, protože tvůj osud leží v našich rukách, takže by bylo hloupý, kdyby si nám řekl něco špatně, že jo. No tak my se jdem teda zeptat. Nepoj, kámo, já tam za váma přijedu, jak jsme se domluvili, to lodí, jo? Postavíme tunílek. Opravdu nemáme mnoho času, pojďme. Jo, běžím, tak jo, čau. To jde od Munde, čau. Tak, čau, te kluci. A vyrážíte, opouštíte remízek a vyrážíte směrem na chrám slova a srdce. Meče. Meče a meče. Chrám meče a slova. Ty jo, super. Nejpeckový. Máš hezký. Paráď. Ahoj, já jsem Krajl z chrámu meče a slova. Tentokrát ale v civilu. A moc rád bych poděkoval za všechny Strangery Fofobuchovi, který se zúčastnil našeho dobrodružství v roli druida. Doufám, že vás to bavilo stejně, jako to bavilo nás. Jednalo se o odměnu z patronů za finanční podporu pro náš projekt a my ještě jednou moc děkujeme. Pokud i vás zajímá, jakým způsobem byste mohli náš projekt podpořit, podívejte se na webové stránky, které jsou dole v popisku videa. Naleznete tam i spoustu nových odměn, které jsme si pro vás připravili a my doufáme, že vás budou bavit.
Díky a uvidíme se příští pátek.